Přátelé, slíbil jsem vám, že v případě, že se bude dít něco aktuálního okolo Krejčíře, co by stálo za pozornost, tak udělám video, abych vám dal čerstvý info. Pohodlně se usaďte, nastražte všechny smysly a pojďme na to. V okruhu uprchlého mafiána Radovana Krejčíře v Jižní Africe totiž došlo k další vraždě. Terčem nájemné vraždy byl 50-letý Cloyd Murray, který byl v Jihoafrické republice úřady pověřený likvidovat Krejčířovo firmy, potom co Káčko nastoupil do vězení. Murray jel v sobotu z Johannesburgu domů do Pretorie. V SUV Toyota Prado s ním jel i jeho 28-letý syn Thomas, který taky pracoval v jeho firmě. Na silnici mimo civilizaci je zčista jasna dojeli neznámí útočníci na motorce a spustili palbu z automatických zbraní a auto rozstříleli. Syn byl mrtvý na místě a Murray zemřel v neděli v nemocnici. Murray měl coby úředně přidělený likvidátor na starosti různé firmy v úpadku. Dělal pořádek v jejich účetnictví a hlavně, a to je důležitý, hledal stopy po kriminálních aktivitách. Například řešil společnosti napojené na kontroverzní bratry Guptovi, kteří jsou ve vazbě v Dubaji a kteří jsou podezřelí z rozsáhlé korupce v Jihoafrické republice. Také působil v kauze firmy Bosasa. Ta zajišťovala pro jihoafrickou vládu služby ve vězeňství. Na firmu vyplavalo na povrch, že korumpovala politiky a úředníky. Případ tedy rezonuje v nejvyšších patrech jihoafrické politiky. Bývalý prezident Jacob Zuma odmítl s vyšetřovateli spolupracovat. Jeho nástupce Cyril Ramaphosa dříve od firmy dostal v přepočtu přes 750 000 korun. Nicméně Murray byl i vysoce angažovaný v případu mafiánského bose Krejčíře, který platí v Jihoafrické republice za jednoho z nejnebezpečnějších zločinců. Jednou se s ním dokonce setkal osobně, aby mu předal spisy a dokumenty k jeho případu. Krejčíř se na něj podíval tázavým pohledem a řekl: "Hele, takhle to nechodí, že mi jen tak předáš obsílku, aniž by si se mnou nedal bráj, což je druh jihoafrického grilovaného masa." Alespoň takto jejich setkání líčí web jihoafrického rádia 702. Murray pokračoval. Domluvili jsme se na další pátek. Bohužel za pár dní se pokusil uprchnout ze země a žádné braj tedy už nebylo. Myslím si, že by to byla fascinující konverzace. Lidi jako Radovan média vykreslují specifickým způsobem, ale často jsou vysoce inteligentní a je zajímavé si je vyslechnout, hlavně jejich pohled na svět a život. Všichni tyhle lidé se jeví velmi okouzlující. Ale je třeba říci, že ten šarm docela rychle zmizí, jakmile se začnete blížit ke konfliktní situaci nebo tématu. To pak často uvidíte temnou stránku těchto lidí. Jihoafrická policie tedy aktuálně pracuje s několika verzemi a v jedné z nich figuruje právě Krejčířův případ. Krejčíř si sice od roku 2016 odpykává 35-letý trest odnětí svobody, mimo jiné za vraždu, únos, mučení či drogové obchody a sedí ve věznici s nejpřísnější ostrahou. To ale neznamená, že je úplně izolovaný od světa a je dost pravděpodobný, že nějakým způsobem své kriminální aktivity ovládá i z vězení. Nebylo by to nic zvláštního, zatčení šéfové Cosa Nostry takto fungovaly naprosto standardně, což se brzy dozvíte i z blížící se série o americké mafii, kterou připravují. Motiv by Krejčíř pochopitelně měl. Murray byl člověk, který mu velice detailně viděl pod prsty a je proto možné, že byl z tohoto důvodu odstraněn. Určitě budu sledovat, jak se případ vyvine dál a podám vám další update, když bude něco novýho. Jo, a když už jsme tedy u Krejčíře, napadl mě takový nápad. Co byste řekli tomu, kdybych na top témata udělal pokračování série o Padrinovi, která by mapovala jeho osud po útěku z Česka na Seychely a následně do Jihoafrické republiky. Myslím si, že je o čem vyprávět, protože to, jak se postupně vypracoval na bose jihoafrického podsvětí a co všechno se kolem jeho osoby dělo, je prostě neuvěřitelný příběh, za který by se nestyděl ani Hollywood. Víte co, já vám hodím anketu, kde si můžete sami říct, zda o pokračování stojíte. To je myslím fér, co říkáte.
Tak fajn, pro dnešek je to vše. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát odběr a zvoneček. Hoď tam taky like a taky budu rád, když kanál podpoříš tím, že klikneš na srdíčko pod videem a podpoříš jeho rozvoj libovolnou částkou. Moc díky, opatrujte se a zdar u dalšího videa.